Thank you.
lavičky, které zatím tatíku zejí prázdnotou, protože jste všichni byli úvodní hladiny. Za chviličku přivítáme nejen pana hejtmana, ale tak vše si za chvíli pořídil, co vše už nám teď v jednotlivých složkách pomáhá. Se na ty ekvilibristiky, které jenom pro vás dělá pilot, přátelé, neuvěřitelný. Zatímco se zachraňuje, tak jenom pro vás se teď ten si s tím hraje, ano. Někteří z vás to půjčí na vlastní kůži, ano. Možná jsem pilota trošku poškádl, když jsem říkal, že by bylo fajn, kdyby vám tak jako proletěl nad hlavou. Dal vám ochutnat trochu labe. Teď už máme ten signál. A zakrémujeme. Takováhle vodní sprcha samozřejmě v tom tlaku, okolo té vrtule je. Vidíte, že to zavěšení je během několika málo vteřin. Teď už bezpečná vzdálenost na to, aby posádka mohla do podvěsu. A podívejte se, jak záchrana, tak třeba to noučí, třeba někdo, kdo má zdravotní problém. Již teď je transportován do bezpečí.
dopadu poměrně silný vítr, což je také docela zásadní věc pro každého pilota. Prosím vás tedy... Tady tak. Jo.